Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího komentovaného replaye. No a jakož jsem se teďka trošku rozjel s těma kolobanovkama, tak mám tady další velmi zajímavou bitvu a to převážně jejím závěrem. Je to se strojem Testo 10E5, tato bitva je už několik týdnů stará, myslím, že 2 týdny. A jsem včetně s Ubsgodem, neboli Sanovgodem, neboli Marťa jsem od nás z klanu. A je to prostě random bitva, chtěl jsem si dát E5, nebylo to nějak nic cíleně, že bych ten stroj tryhardil, prostě jsem dostal chuť hrát, si dát E5, nevím, jestli to nebyl nějaký narosky nebo něco dokonce možná. Každopádně mačlo nás to do full desítkový bitvy na mapě Normandia, nebo Normandka, Norma, Normandie, prostě ta nejnovější mapa, která je fakt dobrá, já si myslím, že ta mapa je fakt dobrá. Umožňuje tady gameplay, dá se říct všemu kromě TDček. Již je to možná asi mnou, ale já TDčka na této mapě hrát neumím, ale pro Metka a Heviny, a to převážně, pro Metka a Heviny s depresí, tak je tahle mapa snem. Jinak tohle to je mapa, kde jsem dal ty mý legendární 3000 na IS-4, takže i s tankem bez deprese se tu dá zahrát. V podstatě všechno, co má trošku hull down a ideálně k tomu tu depresi, tak je tak tady kraluje na té mapě. Tak, rozjel jsem se, klasicky jsem takhle nastřed, vlastně blíž k té pláži, ale ne úplně na pláž. No a tady jsem objel pademku, kterou prostě hítám a budu párat do věže. Pravděpodobně se tady zase budou objevat komentáře o tom, jak jsem strašně gold noob, ale já tu hru nehraju proto, abych na desítkách cinkal. Já jsem naučený prostě z CVček, hlavně z CVček, že prostě se musí probíjet, ať to stojí, co to stojí. Takže já když prostě nějaký tak nemůžu probít standardní, tak prostě goldím. A vůbec nemám dlouho, možná snad ani nikdy, jsem neměl žádnou výčitku, když jsem vystřelil golda. Takže tady jsem prostě dal ty pademce 2 rány do věže hítama, který bych normálně nedal a ta pademka je díky tomu teďka na ránu, ale hold, nedá se nic dělat. Tadyhle, co se stalo, docela zajímavý, enemy team rushnul takhle kolem toho mlýnu tady nahoře, tady je mlýn, tady je mlýn, a ten enemy team rushnul kolem toho mlýnu sem na Marťase. A tohle je okamžik, kdy my jsme spolu nebyli na Discordu zrovna, jsme hráli nějak jako jenom, už asi vím, proč jsem hrál E5, já jsem hrál myslím E5 kvůli násobkům na event. Tak jsme hráli jenom tak jako rychle 5 bitev, než jsem, myslím, něco šel dělat. Takže jsme našli ani na Discord a tady mi bylo jasné, že prostě Marťa se už nezachráním. Každopádně objevilo se tady VKKčko a já jsem chtěl damage, takže jsem po něm skočil. Naštěstí můj tým mi s tím pomohl. Takže nepletuli se to VKKčko tady teďka, dorazí ta šedá dvojka. Jo, ta šedá dvojka. A nyní už začínáme prohrávat, je to 3-4 na skóre. No a oni mají ještě docela hodně HPček, tady IS7 má Lítio, STB 1400, pak tam je plná 140 a šedovika, teda pademka na ránu. Tak, umřela nám ta šedé dvojka teďka, ta naše, a zbývá tamhle naše E100, která je plná. Mně se tady, myslím, povede hečko do STBčka za 480, tím se mi nabije vykřičníková rána. A teďka já tady mám docela střelnici, protože ta E100, jak tady krásný vykřičníček, ruku na srdce, nebýt tam ty E100, když to nebyl nějaký strašně dobrý hráč, tak bych tuhle bitvu prohrál. Protože ona tam byla schopná zdržet ty nepřátelské tanky natolik dlouho, že jsem do nich nafarmil něco kolem, no takových 4-5 ran určitě. Takže já jsem tady do těch medek nafarmil třeba, řekněme, 2500 damage a to jenom díky tomu, že ta S-ovka se tam prostě drží a on se tam furt drží. Ta 140, jinak tady bohužel dostanu od té I7, mě nějak sklopil, jsem na engine deck. A pořád žije ta S-ovka, pořád žije a tady bohužel umřela. A tadyhle na okamžik to bylo 1v3, já jsem zabil pademku. No a teďka tady na mě skočila I7, jenomže já jsem trošku hloupej a netrefil jsem jí kolečko, trefil jsem jí spodní plát APčkem. Takže to úplně jako nepenetrovalo. Ona mě tady goldí, takže já jí to začnu vracet, já jí taky budu goldit. A teďka vám jenom chci popsat moje myšlení v této hře. Já jsem věděl, že ta 140 nejela tady spodem,
ale že zhasnula. A logicky, co mě jako napadlo jakožto zkušeného hráče, je, že pojede pravděpodobně takhle vrchem. Proto jste si mohli všimnout, že já si pořád kontroluju tu levou stranu, teďka dám ráno tý I7čce, a teďka se už otáčím na tu levou stranu, i když tam ta 140 ještě není. Ale mě bylo jasné, že teďka přijede, což se opravdu stalo, takže predikce této situace byla naprosto bezchybná. On je cinknul, což mi pravděpodobně zachránil tuhle bitvu, kdyby mě probil na bok, tak jsem mrtvý samozřejmě. A tady hezký high roll 392 hítem do IE7. Takže tady jsem dostal pochvalu jak od čitaře, tak od nějakého teammatea. Byla to fakt pěkná bitva, jo, byl to násobek a tady jsem hrál na ty kartičky do toho eventu, takže proto jsem hrál E5, já jinak ten stroj moc nehraju, i když je velmi dobrý, ale mám prostě jiný tanky, s kterýma hraju rád. Tím nepopírám, že E5 nemám rád. E5 je super tank a někdy pravděpodobně na ní zkusí nějakou Road 2, možná bych zkusil Road 2 3000, nicméně chybí, mám tam asi 2.7, protože to byla myslím moje čtvrtá desítka a je to špatný. Mko, High Caliber, Kolobanovka, nějaký medaile, 3 kily, 5606 damage, 1478 base expu, 18, 17, 16 efektivita střelby, žádnej asist. A ta S-tovka byl prostě takový lepší hráč, nic extra, ale prostě tu bitvu mi vyhrál v podstatě. Díky tomu, jak tam držel, tak jsem byl schopný nafarmit ty metka, který kdyby měli plná HPčka, tak jsem mrtvej, protože jsem prostě neměl HPčka. Takže to bylo fakt pěkný. A enovácká I7 byl super unikum, bohužel hold I7, když máte stroj s depresí, jak se probíjí líp než prostě E5, takže tak. Takže jo, takže tohle byla tahleta bitva s E5, já doufám, že se vám líbila a že to úplně nebudete brát jako nějaký farmení, i když jako jo, byla to farma, ale přece jen to rozhodování na konci a ten průběh nebyl úplně marný, takže já doufám, že to aspoň trochu oceníte. Tak jo, takže doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, budu určitě velice rád, když ho ohodnotíte lajkem. Taky můžete odebírat můj kanál, aby vám neunikla další videa z mé tvorby. Nezapomeňte kliknout na zvoneček vedle tlačítka odebírat, aby vám přišla notifikace, kdykoliv zapnu stream nebo nahodím nové video, což teďka ty streamy hlavně opravdu u mě jedou. Moc krát vám děkuju za podporu, jste moc fajn, chodíte na streamy, chodí vás tam ranec. Běžně tam mám teďka kolem 80, 90, 100 lidí na streamu. Když jsem dokončoval IS4, tak jsem tam měl snad 131 lidí, což je fakt hodně na blitz. Takže za to vám chci moc poděkovat. Budu moc rád, když video sdílnete například kamarádům na nějaké vaše Discord servery nebo na nějaký Facebook skupiny, aby mělo video co největší dosah a co nejvíce lidí vidělo má videa, moc mě to potěší. A já už to asi nebudu dál natahovat, já jsem Xero, moc krát děkuji za sledování a nějakého dalšího streamu anebo videa se uvidíme. Zatím ahoj.